Děkuji za slovo a na úvod bych chtěl říci, že už je to dlouhá doba a já jsem stále tady. Teď k věci. Řeknu to asi takhle, je spousta věcí, které nás tady na Twitchi štvou. Ale já budu za nás streamery bojovat. Teďka mi budu... normálně stojí. Pane Čeklau, nekecejte mi do toho. Nemusíte na všechno reagovat, ano? Dostanete se ke slovu. Pardon. Budu prosazovat, aby všichni streameři a youtubeři nemuseli platit daně, aby byli osvobozeni od všech poplatků a hlavně, to je nejdůležitější, dostali všechny peníze, na které mají nárok ze svých předplatných. Taky jsem se rozhodl, že na mém kanále ode dneška nebudou žádné reklamy a všichni, opakuju, všichni dostanou roli moderátora. To je všechno. Děkuji.